Šestá série se blíží, i když v podzimu tohoto roku, tedy ve čtvrtém čtvrtletí, to však neznamená, že už teď nebudou vycházet různorodé informace, jak velkého pojetí, tak malého. Furt je lepší mít něco, než když by začala vlna novinek a veřte mi to, že bychom se zbláznili. No já jsem Martin a v dnešním informačním videu si probereme, že 13 scénářů 6. série jsou dokončeny, tedy celá půlka řady. Proberu tu nějaký ty teorie a především bych tu shrnul takovou produkci, nebo jak to chodí, abychom si vyvodili, kolik by mohlo být hotových epizod. Toto video bude zase o něco kratší, nebude to tolik obsáhlejší video, ale jen doplněk pro vás, neboli takový přehled. Díky exkluzivnímu postu od Lady Block Miraculous, který má kontakty v Zák a mohl je ofiko sdílet, tak víme, že bylo dokončených 13 scénářů jdoucích po sobě, což je tedy celkově půlka celé série, jelikož 6. série bude mít, jako tomu bylo u předchozích sérií, 26 epizod, krom 5. série, kde jí bylo 27. A leč je premiéra stanovena na podzim tohoto roku. Je také nutno říct, že scénáře prvních epizod už byly dávno vytvořené, někdy v minulém roce, na kterém se podílí nová scénáristka Chloe Pye. Víme, že by neměla nahradit Tomase, ten také bude u kormidla, takže se nemusíme bát toho, že by to dopadlo špatně. Tak držme pořádně palce, aby scénáře byly pořádně hotové a v plné parádě. Každopádně teď bych tu chtěl říct, produkci o epizod všichni víme, že i když je 13 scénářů, není 13 epizod, když to vezmeme od základu. Jedna epizoda trvá v průběhu animování a výslednou prací cca 2 až 3 měsíce. Někdy se staly okolnosti, že trvala třeba půl roku. No a jelikož se neanimuje jedna epizoda zároveň, ale rovnou cca 5, pokud možno, tak první dvě epizody by mohly být už z části naanimované a i třeba hotové, ale výsledně celá produkce ještě nemusí být hotová, když vezmeme v potaz, že novou animaci dělá Unreal Engine. Tak držme palce, aby se animace povedla, páč opravdu nechci, aby se jim pilotní epizody a započetí celé série nějak vymkly, ale to znamená, že už nějaké epizody jsou víceméně dodělané, ale i nemusí. Tohle jsou spíše takové spekulace, které nejsou potvrzeny, jde spíše o můj pohled pro vás, abyste si udělali takovou představu o tom, jak je to teď a jak to cca vypadá. A názvy epizod neznáme. To je také důležité zmínit, i když jsme celou pátou řadu měli uniklou, co se týče názvů epizod, i toho, co bude mít epizoda za téma, tak to teď zase máme tak, že postupně se zveřejňováním programů, stanic jako je Gloob, TF1, Disney Channel a další, které vydávají nové epizody, tak bychom se zase mohli vrátit k tomu, že názvy epizod se nám tedy budou odhalovat postupně, ale může to být i jinak. Tak to je asi vše pro tohle menší shrnutí a tyto novinky v podání informačního videa. Jak říkám, tenhle typ videí slouží primárně jako náhled na novinky a že se k tomu můžete časem vrátit. A taky vím, že asi polovina z vás moc nejste na mém Instagramu, kde uvádím informace a novinky a popřípadě nekoukáte na kartu komunity, což právě k tomu jsem se učinil k vytváření takovýchhle videí. Ale pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamu nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. Ale vlastně, co je to členství? No jedná se o možnost mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak, to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám v podobě lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohohle roku. A také bych chtěl hodně moc poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství čtvrtou úrovní podporovatele. Jedná se o neskutečnou podporu, za což jsem ti hrozně rád a velice ti děkuji. A snad se ti členství a výhody budou líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme, no nebo uslyšíme v dalším videu.